ozapit tou testovací videa, ve kterém chci jenom vyzkoušet makra, který mě teď právě přišel, abych zkusil, jak bude znít, když to všechno vyrenderuju, uploaduju a všechny tyhle blbosti, tak doufám, že bude znít dobře, doufám, že se vám to bude ten zvuk líbit víc než ten minulej, že to nebude šumět ani nic podobného a kdyby se někdo ptal, tak link na mikrák bude dole v popisu, je to MXL Studio 1 USB a ano, je to přepojený přes USBčko, překvapivě, já už nevím, co vám říkat, takže to ukončuju, takže čus.